Tak ještě jednou krásné sobotní odpoledne vám s Maruškou přejeme z naší malé včelí zahrádky pod Hazimburkem. Rádi bychom vám v tomto našem videu představili nový typ úlu, tento zajímavý typ úlu, který vyrábí polská firma Lisoň a který jsme objevili na polských stránkách této firmy vyrábějící polystyrenové úly a který v nabídce českého zastoupení chyběl. Jedná se o zajímavý úl pod názvem Varšavský rozšířený, který je zajímavý hlavně tím, že v plodišti využívá rámky na úzkovysokou míru, čímž nás strašně moc potěšil a je to naše oblíbená míra 30x43,5, což je vlastně dadant otočený na výšku. Chtěli bychom na tomto místě moc rádi poděkovat panu Ciskalovi z českého zastoupení Lisoně, který promptně zařídil dovoz tohoto prvního exempláře do Čech a zároveň Maky, která ho pro nás vyzvedla a my jsme ho na lehátku kamionu v pátek dovezli domů. Proto vám už ho dnes v sobotu můžeme představit a jsme strašně moc rádi, že ten první oficiálně dovezený úl do České republiky bude osazen včelami právě v naší malé zahrádce tady pod hradem Hazimburg, kde s Maruškou včelaříme na úzkovysokých rámcích, jak v našich ležanech, tak v úlech, které jsme pro ležany, pro úzkovysoké rámky předělali amatérsky a stejně tak úzkovysoké rámky používáme u nás v Apiromku, tady za námi. Pojďme se trošku blíže podívat na tento úl. Tento úl, jak vidíte, je na teplou stavbu. Plně obsazen rámky je na 12 rámků. My jsme tady pro demonstraci dali u rámku pouze 10 plus krmítko, kterým lze potom včely krmit. Je to krmítko, který využíváme také v našich ležanech z dílny Alexe Bezrukova ze včelaství Kunwald. A zároveň bychom vám spolu s tím chtěli představit novou uteplivku, která je z přírodního materiálu, je z rákosu. A pevně věříme, že se včelám v úlu bude díky ní i pěkně zimovat. Jak vždycky zmiňujeme, že včelám dáváme pouze proužek mezi stěny, tak bych vám takhle rád ukázal, nikdy jsme to ještě nezmínili. Máme takhle lištu, nebo takovou mezeru, do které Maruška zataví, zaleje pomocí vosku proužek mezi stěny a to je to jediné, co včelám pro stavbu díla dáváme. Jak jste viděli v našem předcházejícím videu, v tom úle za námi, tak včely si opravdu dokáží na tomto proužku mezi stěny postavit to, co právě potřebují. Jak už jsem zmínil, úl je na teplou stavbu, ale už nyní bychom rádi poprosili vývojáře ve firmě Lisoň, aby se pokusili udělat dno na studenou stavbu a úl by tak šel využít i pro stále oblíbenější optimalizované plodiště, kdyby se vlastně vytvořil prostor jen pro několik rámku. Z obou stran by se prostor plodiště uzavřel přepážkami a dále už by se pokračovalo pouze do medníků. Medníčky jsou ve standardní dodávce tohoto úlu 2. Jedná se o malé medníčky na rámkovou míru 36x13. Je to malý rámek, do kterého ani není třeba vkládat mezistěna, pouze se do této horní loučky pomocí vosku zalepí špejle a včely už si to vlastní dílo tady v tom medničku postaví sami. Je to něco jako obdoba rámku pro plástečkový med. Ten medníček se dá samozřejmě nahoru, matka už sem v 99% případů klác nepřejde, ale můžeme tomu kladení té matky zamezit i tím, že
nahoru položíme mateří mřížku, která je u zastoupení firmy Lisoň taktéž k dostání. Pokud jsou dobré snužkové podmínky, postupujeme s malými a lehkými medničky ve stavbě nahoru do takzvaných Havelkových pyramid nebo mrakodrapů. Součástí úlu je i tadyhle ta větrací přepážka, které lze využít jak pro odvětrání, tak i pro podněcování ve flaškách anebo jiným způsobem. A pokud nevyužijete toho rámkového krmítka přímo v plodišti, můžete využít prázdných medničků po snůžce ke krmení vaším oblíbeným způsobem, třeba s kyblíkem, s cukerným roztokem a slámou nebo korky. Celou sestavu zakončuje tato masivní střecha s větráním, takže přebytečná vlhkost odchází z úlu ven a v úlu je krásně sucho. Jsme strašně moc rádi, že můžeme jako první tenhle ten úl vyzkoušet a ještě letos ho z toho jednoho provizorního úlu přesadíme nebo přeneseme ty včely do tohohle úlu. A napadá mě, komu je tenhle ten úl určen. Ten úl je určen úplně pro všechny. Je určen pro ty, kteří podlehli kouzlu úzkovysokého rámku. Je určen pro ty, kteří se nechtějí dřít s těžkými medníky, ale zároveň chtějí včelám dopřát jednolité, souvislé plodiště bez včelých mezer a malých rámků, nechtějí se tahat s rámky z plodiště nebo z nástavky z plodiště, chtějí zimovat na jednom plodišti. Je určen pro ty, kteří mají rádi zkoušet něco nového. Je určen i pro ty, kteří se teprve rozhodují, v jaké úlové sestavě začnou včelařit. Je určen i pro včelaře, kteří kočují, protože pro svoji nízkou hmotnost nezatíží kočovné zařízení tolik jako masivní úly ze dřeva. Je určen i pro začínající včelaře z řad mládeže, protože snadno zvládnou ty lehké nástavky s medem a naučí se včelařit způsobem, který se nejen v Evropě a u nás stává stále více oblíbeným. Již nyní je tento úl dostupný na e-shopu českého zastoupení firmy Lisoň. Dole pod videem na něj najdete link. A už nyní můžete přemýšlet o tom, jestli by vám třeba Ježíšek tenhle ten krásný úl nemohl přinést jako dárek. Pevně věřím, že nezůstane u nás jenom u tohoto jednoho exempláře a že naši včelařskou praxi a naše včelařské stanoviště obohatí ještě o několik dalších kusů a z toho, jak se v něm bude včelám dařit, uděláme pro vás další a další videa. Přejeme vám šťastnou ruku, ať už se rozhodnete tak či tak. A co vám popřát na závěr? No přece, mějte se krásně.